Takže čau lidi, tohle je můj první challenge a budu pít citronovou šťávu tady. Tak já to zkusím. Ještě. Tak chutná chcánky. Musíš na ex. Nemusím. Musíš. Nemusím, já už tam nemám skoro. Aj. To je hnusný. Hodně hnusný. Doma neskoušet. Sice je horší. Doma neskoušet. No a to bylo pro dnešní challenge všechno, takže čau.